53% na 47% Sephora. Vy si ze mě děláte normálně prču. Fakt jako tak a teď jsem normálně naprnutá, teď jsem naprnutá. Ahoj, krásný den všem, vítejte u dnešního videa. Dneska pro vás mám něco speciálního. Já jsem totiž dostala ze Sephory obrovský balíček, za který strašně moc děkuju. A tak jsem se vás na stories ptala, jestli byste chtěli vidět testování novinek, jestli mám udělat unboxing a většina z vás psala, že by se vám líbilo, kdybych rovnou ty novinky otestovala na obličej. A to je právě to, co já dneska hodlám udělat. Ale protože jich bylo strašně moc, tak jsem vám ještě musela dát vybrat, co vlastně byste přímo tady na tom mém ksichtě dneska chtěli vidět. Takže já jsem vybrala primery, make-up a tak dále a tak dále. Dala jsem vám to na stories a vy jste hlasovali, který tedy z těch make-upů, primerů a všech těch produktů já mám dneska použít. Tak já bych asi začala první věcí a to jsem vám dala na vybranou. Od Too Faced Hangover X 3 v 1 takovýhle Prime Set Refresh Spray a nebo od Benefitu Professional. Koukám tady, že Too Faced má 56% a Benefit má 44%. Tím pádem je to jasný, jdeme teda z Hangover X. Spray vypadá tak. To jsem ještě určitě nezkoušela. Píšou tady, že 100% hydratace, 100% smoother skin, didn't transfer, 100% flawless peach extract, je to tady s kokosovou vodou, s probiotikama, no tak jsem na to zvědavá. Píšou tady taky, že se to dá použít jako primer, ale právě i tedy na zafixování a osvěžení pleti. Je, tak ale nádherně to voní, nádherně. Já se těším na další krok a koukám tady, že vyhrál make-up Benefit. To jsem strašně ráda, protože já opravdu tenhle ten make-up chci dlouhodobě otestovat. Já jsem ho zkoušela už jednou a docela se mi fakt líbil. Tak já tady mám teďko odstín číslo 4, myslím si, že by mohl být fajn, na to malinko protřepu. Tohle je make-up, který by měl rozjasňovat a píšou tady Flawless Brightening Foundation SPF 15 Medium Coverage a na mojí pleti tedy vypadal naprosto fantasticky. No tak já si myslím, že ta 4 teďko vůbec nebude mimo, když se takhle kouknete. Ještě tam mám 5, já mám vlastně odstíny 1, 2, 3, 4, 5, ale myslím si, že teďko já jsem malinko chytla barvu, to bude fajn. Samozřejmě já jsem strašně pihatá, takže si myslím, že to nezakraje úplně všechno a další věc samozřejmě je, že já jsem šla točit, namířím na sebe světla a co udělám? Jdu si čistit pleť. Já bych řekla, že to krytí je opravdu docela dobrý, asi bych ho taky nazvala středním. A já jdu na pudr. A to teda jako doufám, že jste mi vybrali tahle od Benefitu, že budu mít stejný make-up a stejný pudr, protože na to já jsem zatížená. Tak po... Teda ale jako vy jste potvory normálně. Benefit 49% a Too Faced Born This Way má 51% pudr. No dobře, no, takže musím použít tenhle pudr. Nedá se nic dělat. To s váma ještě budu příště dělat nějaký kšeft teda. No, tak, ale pudr vypadá krásně od Too Faced. Já si vezmu D55, což je tedy štětec na pudr. A takhle malinko to teda přeťupu. Dobře, takže jdeme na obočí. Doufám, že mě nesklamete, že důvěru ve mě vloženou nesklamete. Tak a obočí tady mám Benefit 61%, Urban Decay 39%. No, upřímně řečeno Benefit mám radši, ale asi ani ten Urban Decay by mi nevadil, protože tahle ta tuška Brow Blade je opravdu fantastická. Ona má na jedné straně takovouhle fixku a s tím se krásně dokreslují ty chloupky v přední části obočí právě. Nicméně já se tady beru Precisely My Brow v odstínu 3,75 a klasicky dokreslím obočí. To já asi vám nebudu celý ukazovat, protože to znáte. Vykreslím spodní linii, jenom takhle jednoduše, vykreslím horní linii a pak to obočí trošičku vyplním. Tak jak vidíte, obočí je na svém místě a jestli bych měla vyzdvihnout nějakou značku, která má skvělý produkty na obočí, tak je to jednoznačně Benefit. Já prostě Benefit miluju, má nejlepší věci na obočí a Precisely My Brow, to prostě je moje stálice. Skvělá tuška, vidíte, že to vypadá naprosto perfektně a přirozeně. No ale nebudeme se flákat, jdeme dál, jo. Tak já myslím, že budeme pokračovat očima. Já tady mám teda stíny a strašně jsem si přála, aby to byla paletka Natasha Denona, protože to jsou stíny, které já jsem ještě nikdy nezkoušela. Bohužel má jenom 31% a NARS má 69%. Ne, že bych NARS neměla ráda, ale Natasha Denona to není. Takže dneska na to půjdu s touhle malou paletkou, která se jmenuje Suede Wire Eyeshadow Palette a obsahuje tedy 6 stínů, takových klasických, zemitých. Jsou tady 2 matný a 4 takový třpitivý. Já nevím, jestli to jako nebude nuda, jestli jste vybrali dobře, já si nechci stěžovat, to bych se nedovolila, to by mi strach nedovolil. Ale já osobně bych jako radši tu Natashu. Dobře, tak já se vezmu tento odstín, to je taková klasická teda přechodová barva. Nanesu ho na D82, což je tedy právě blendící štětec od Dermacolu a rozmažu právě takhle do ohybu. Já když tu paletku vidím, tak si myslím, že udělám asi nějaký takový výraznější kouřovky, protože jako úplně jenom takový lehonký hnědý líčení, to už je asi nuda, no to jste zvyklí. Já se vezmu tuškový štětec, tohle to je D83, zase tu stejnou barvu a udělám základ i takhle na spodním víčku. Já teďko sáhnu tady do toho nejtmavšího stínu, zase si vezmu blendící štětec a pokusím se tady stmavit ten vnější koutek, ale připadá mi to takový tmavý. Rozhodně tohle to asi nebude líčení, na který jsem teďko kor v létě zvyklá a už obecně si takhle tmavý kouřovky moc nedělám, protože mi připadá, že to jako zvýrazní vrásky a že to přidává na věku. Zdá se mi, že mi mnohem víc lichotí už teďko takovýto svěžejší a jemnější líčení. Mně to připadá strašně tmavý. Já se v tom vůbec jako necítím. Ty brjo, no tak to jsem na to fakt zvědavá, ale dobře. Já budu pokračovat něčím třpitivým. Asi si vezmu zase tenhle ten tmavší třpitivý stín a vezmu si D81. Zatím ty stíny mi připadají upřímně takový suší teda. Jako pigmentovaný jsou dobře, ale jsou maličko suší, tak koukejte se. Ten teda vypadá na víčku moc hezky, ale připadám si opravdu jak horník. Je to takový jako černá kolem toho oka. A ono to ještě není úplně černá, ona je to taková spíš jako tmavě hnědá, taková hořká čokoláda. No, uvidíme. To budou teda 2 díry do hlavy, tyhle ty kouřovky. No, abych byla teda upřímná, tak se mi zdá, že to mám docela hodně napadaný tadyhle pod okem. Nevím, jestli to bude vidět na té kameře. Já si beru D73, což je zkosený štětec a sáhnu tady do toho světlého prostředního spodního tělového stínu. Ten nanesu do vnitřního koutku, aby se nám to tam trošičku lesklo. No, tak ale ten je hezký, ten teda nadělá velkou parádu a přitom vypadá v té paletce docela nenápadně. Ale líbí se mi moc, opravdu ten vnitřní koutek prozáří. Pokud si děláte takhle výrazný tmavý oči, tak opravdu to chce něco, co vám prozáří vnitřní koutek, aby ty oči nebyly jenom černý, prostě plochý, takovýhle díry, protože skutečně to potom jako málo kterému tvaru oka lichotí. A další věc ještě je, že já mám oči spíš jako blíž u sebe a právě když dáte světlou do vnitřního koutku, tak vám to zase zpátky oddálí. Zatímco kdybych tam nechala tu tmavou, tak to ještě naopak přiblíží k sobě. Tak jdeme na linky a já tady mám dneska 2 tušky. Jedny jsou od Narsu, taková černá šedá a potom tady mám tyrkysovou od Sephory. 70% má Nars. Tyhle ty 2 tušky. A to jsem teda docela ráda, protože k takhle tmavému líčení, ale jako jo, třeba spodní tyrkysová linka by docela šla, ale upřímně jsem ráda teda, že to je v jedné barvě. Já si asi vezmu tuhle tu světlejší, protože ta druhá je úplně černá. To je záhada, co to je za odstín. No, to je jedno. Každopádně to teda taková šedá a já ji nanesu do vnitřní vodní linky. Já budu pokračovat řasenkou a teď jsem teda hodně zvědavá, protože mám tady 2 řasenky, jednu už jsem zkoušela. To je od Kat Von D Go Big or Go Home. Upřímně není vůbec špatná, ale potom tady mám novou Damn Girl od Too Faced a to bych strašně chtěla zkusit, takže doufám tajně, že jste hlasovali pro ní, tak jdem na to. Takže řasenka super, 62% Too Faced, 38% Kat Von D. Tak je to jasný, jdeme na tuhle tu nádhernou řasenku, protože Too Faced umí obaly. Sice jako někomu můžou připadat až jako kýčovitý, ale já to mám strašně ráda, já miluju, když má kosmetika hezký obal. Píšou tady, že 97% pocituje větší objem, 100% intenzivně černý řasy, dlouhotrvající účinek a taky natočení. Vypadá to opravdu bombasticky na tom obrázku, já tady naleštím pouštím ten vnitřek, ten teda vypadá taky krásně, podívejte se na to, to je úžas. Takže tahle ta řasenka má docela velký kartáček ve tvaru přesýpacích hodin, poměrně těžká do ruky, myslím si, že něco je v tom víčku, aby to tak jako zatížilo, vyváželo tu ruku, když si řasíte řasy, což je docela příjemný detail, musím říct, ale ten kartáček je na mě teda monstrózní, to jako si myslím, že s tím se mi bude dělat blbě. Jako na těch horních řasách ještě jakž takž, ale myslím si, že na spodním víčku to bude úplná katastrofa. Já mám od Too Faced strašně moc ráda Better Than Sex a tahle ta řasenka jednoznačně mi připadá teda mokřejší. Mně se to nezdá žádný velký zázrak. Takže jestli máte třeba dlouhý řasy a potřebujete objem, tak asi bude fajn, zvláště na větší oko. Ale pro mě na ty moje kratonký řasy jako nic extra, nejsem z toho úplně nadšená, takže určitě nalepíme. Já tady mám dvoje řasy. Jedna, která Lily Lashes jsou extra Miami a potom nějaký nový od Sephory Dramatic, ty vypadají takhle. Já bych si přála, aby to byly Lily Lashes, protože si myslím, že k takhle výraznému líčení tyhle dlouhý obrovský řasy by byly krásný. Nicméně na to já jsem malej pán, jdeme se podívat, co jste řekli vy a jak jste rozhodli vy. Tak 50 na 50, tak to já se ještě úplně kouknu na ty hlasy. 8459 pro Lily Lashes a 8388 pro Sephoru. To znamená, že vyhráli teda Lily Lashes. Tak to jsem strašně ráda, protože si myslím, že k tomuhle líčení budou hezčí. Ty oči budou teda extrémně výrazný dneska. Já upřímně doufám, že jste mi vybrali nějakou trtěnku, protože si neumím představit, že bych k tomuhle dala ještě teda tu barevnou. Tak oči máme hotový, já si myslím, že nakonec docela dobrý. Je to teda na mě hodně výrazný, hodně tmavý, abych byla upřímná, ale jako nevypadá to úplně zle, takhle když se k tomu dají ty velký řasy. No a já tady mám teďko dvě paletky na obličej ze Sephory. Mám tady jednu takovouhle jako meruňkovou, tmavší a potom takovouhle růžovou. Já upřímně doufám, že jste vybrali tu světlejší, tu studenější. Koukám na to, 62% meruňková, 38% růžová. Teda vy jste mrchy. Vy jste mrchy, co vy to děláte? Co mi to děláte? Dobře, jdeme teda na tuhle tmavší, na tu deep. Takhle to vypadá, je to moc pěkný ta paletka, to jako nemůžu říct, že ne. A tak to vypadá uvnitř. A já teda už teďko vidím, že ty tvářenky, to asi nebude úplně pro mě. Jo, tohle to dokonce není tvářenka. To je korektor, no tak takovýhle korektor si na sobě neumím představit, to je opravdu hodně tmavý typy pleti. Která dělat, vybrali jste to, takže jdem na to, D56 si beru, to je tenhle ten štětec, takový ten tulipánovej, ten je fantastický, na pudr, na bronzer, ten mám hrozně ráda. No a já sáhnu teda asi do tohohle z toho tmavého pudru, on tady vlastně jiný na bronzování není. Naberu ho trošičku, protože upřímně se ho docela bojím, jo. A začnu tady kolem čela. Je to takový tmavší, nebudu říkat, že ne. Sice jsem se malinko opálila, ale na odstín deep to teda ještě není. Snažím se jenom jemňou lince, takže není to zase taková tragédie, ale říkám, snesla bych teda světlejší odstín. Co tvářenka, to bude asi ještě horší, no. A teď, když koukám na ty rozjasňovače, tak to bude asi taky mazec. Takže tvářenka je tady jenom jedna a to tahletá. Je taková cihlovo-korálová, beru si D54, což je tedy štětec na tvářenku. Mimochodem s tímhletím štětcem se i výborně konturuje, tím jak je takhle skosený, a nebo právě i nanáší bronzer, jo, protože je takový detailnější. No já budu muset fakt malinko, protože k tomuhle z tomu by se mi asi víc hodilo studenější konturování i tvářenka. Hele, ale ono to není tak blbý, co? Když jsem do toho jenom ťupla, koukejte. Jdeme na ten rozjasňovač a já asi vemu teda ten vrchní, nebo víte co, já nebudu sráp, já smíchám oba dva tyhle ty rozjasňovače, jako vidím, že budou na mě tmavý, to je úplně bez debat. D59 na to beru, jenom teda lehce, takhle přejedu teda oba dva ty rozjasňovače a jdu na to. No, ale ono to není tak zlý. Ono to možná vypadá tmavší v tom balení, než potom takhle. Hele, co říkáte, to docela jde. No tak ale teďko, jestli nebude ta neutrtěnka, tak to bude hrůza. Protože teď mám jako teplej teda obličej, to znamená, že je potřeba aspoň teda k tomu teplýmu konturování sladit tu rtěnku. Tak jestli nebude neutrtěnka, Já vás má zabiju, jestli jste mi vybrali tu barevnou. Tak to teda, to bude pěkný průšvih. 53% NARS, 47% Sephora. Vy si ze mě děláte normálně prču. Fakt jako, tak a teď jsem normálně naprnutá, já si tuhle turtěnku dneska rád nechci vůbec, je krásná, ale prostě nechci. No dobře, tak jo. Takže jdeme na studenou rtěnku, která ano, tam je dneska ladí teda k tomu topu, co mám, ale k tomu líčení asi vůbec. Já jsem na to zvědavá. Jo tak, ale ona je teda taková jenom s nádechem, jak vidíte, a hodně lesklá, tak to je docela aspoň dobrý, že to není krémový matný finish. Tramtarada, tak tohle je finální výrobek. Hele, já mám takový pocit, jestli jste se mi nechtěli malinko pomstít, jo. Ta rtěnka a ty stíny, a ještě i teda ta paletka na tvář, to jste mě malinko naprdli, to musím teda říct, ne, já si dělám samozřejmě srandu. Ale zase na druhou stranu bych řekla, že jsem to celkem ustála, jo? Že to jako není ve výsledku tak špatný, ale já mám opravdu nutkání vyměnit si tu rtěnku. Jenom pro zajímavost, jak by právě ta nude s těma očima vypadala, protože já si myslím, že to bude hezčí. Ta rtěnka je teda hodně teplá, jo? Takže taky nevím, jestli úplně to bude ideální odstín, ale myslím si, že... ale jo, možná jo, to dáme. No, podle mě teda s tou teplou rtěnkou to vypadá skutečně líp. Ještě se umím představit jako lepší odstín, tenhle ten je hodně jako, hodně až moc do tepla, jo, takový do cihlová. Tak já myslím, že teď máme úplně hotovo, jsem opravdu zvědavá, co mi na to řeknete. Běžte dolů do komentářů mi napsat, jak jste vybrali, protože dneska budete hodnotit sami sebe, takže bacha na to, jo. Jestli řeknete, že to je hnusný, tak já za to nemůžu, já jsem z obliga, já jsem vám nechala vybrat make-up. Tak jenom tak v rychlosti ty produkty, které jsem vyzkoušela prvně, anebo který mám nově, tak bychom si mohli zhodnotit. Já začnu tím, co bych 100% doporučila a co mě uchvátilo, a to je teda make-up. Ten mám na sobě podruhý a vypadá na pleti opravdu si myslím naprosto fantasticky. Úžasný. Řekla bych, že bude vhodný skoro na všechny typy pleti, vůbec neleze do pórů, do vrásek, krásně s mojí pletí splyne, opravdu to je fantazie. Co se mi velice líbí, tak je taky tenhle spray, byl skvělý i jako primer, nádherně bych řekla, že to spojí ty vrstvy, opravdu ta pleť je po něm taková zdravá bomba. Pudr Too Faced úplně v pohodě, já vlastně jako nevím, co o tom pudru mám říkat, protože já na ty pudry nejsem expert, já se nějak moc nelesknu, když tak uprostřed čela takhle, ale připadá mi, že ten pudr je docela krycí a když jsem se ho teďko dala tady na ten střed čela, tak se mi zdá, že to úplně tak jako rozostřilo. Tak další věc, která si myslím, že bude fajn, ale asi ve světlejším odstínu, tak je tahle ta paletka Flawless Face Palette od Sephory. Já teda ten odstín Deep, díky bohu, že jsem se fakt opálila, protože jinak by to pro mě bylo nepoužitelný, ale myslím si, že takhle docela to jde, i když je to teda kapičku tmavší, ale když jsem toho použila hodně málo, tak je to úplně v pohodě. Co je taky fajn, co rozhodně je skvělý ze Sephory, tak jsou tyhle ty rtěnky obecně, ty lip stories, ty jsou nádherný. I když říkám, tenhle odstín asi není pro mě úplně 100% ideální, tak ale ty barvy jinak jsou pěkný, mají hezký finiše, jsou příjemný, jsou dobře pigmentovaný, takže proti tomu nemám nic. Rtěnka NARS, tohle je teda sheer finish, takže jako nečekejte nějakou extrémní pigmentaci, je to rtěnka lesklá, na nějaký přetření, hození do kabelky. Já bych se to nekoupila, protože tento typ rtěnek nemám ráda. Já nemám ráda takový ty rtěnky, který se tváří jako obarvený balzám, takže za mě spíš ne. Co mě taky nezaujalo a čemu se teda divím, protože jsem čekala, že to bude lepší, tak je tahle ta paletka. Na mě je hodně tmavá celkově. Víme tam nějaká světlá, matná barva pod obočí, nějaká světlejší přechodovka, tahle ta je dost jako tmavá a hodně taková došedá. Jako ne. Navíc je to takový suchý, prášivější, já stíny NARS mám jinak jako ráda, ale tohle to mě fakt jako nenadchlo. Tušky jsou ale super, ty jsou nádherný, dobře pigmentovaný, hodně měkký, jsou dokonce až tak měkký, že se mi to drolilo na ty vnitřní vodní lince. Damn Girl, úžasný obal, skvělý název, je to prostě vtipný všechno. ale mě to prostě nenadchlo. Monstrózní kartáček, který fakt je teda strašně velký na moje oko. Bohužel teda, to musím zkonstatovat, že jsem s tím hrozně blbě manipulovalo, dobře na tom horním víčku ještě tak jako celkem, jo. Na spodní řasy vůbec jsem se musela použít jinou řasenku s menším kartáčkem. Zdá se mi, že hezky zahustí, ale nenadzvedne a neprodlouží. Takže pro mě nic extra, čekala jsem od té řasenky víc. Tohleto jste vytvořili vy, takže doufám, že se vám to teda líbilo, že se vám líbil i tenhle formát. Jestli jo, tak mi dejte vědět a já určitě vymyslím nebo vyzkouším něco dalšího. Mohli byste třeba rozhodovat, co budu celý den dělat, nebo třeba co si obleču, co budu jíst možná, já nevím. Něco takového bychom určitě mohli vymyslet, možná i s Mírou. Tak se mějte krásně, já budu ráda za všechny lajky. Určitě nezapomeňte hodit like na tohle video. Nezapomeňte mě tady někde odebírat, aby vám žádný další video neuniklo. Užívejte léto a já se na vás těším příště. Ahoj!